že mě slyšíte, vidíte a že vidíte prezentaci. Pokud by to tak nebylo, nebo něco mi vypadlo během výkladu, tak vždycky se snažte mě upozornit, ať je vše v pohodě. Takže přednáška, první část se jmenuje tisk, tam to V je teda navíc, takže to musím opravit, tisk výkresů. A prvně si teda řekněme obecně o tisku, protože samozřejmě lze předpokládat, že někteří třeba z vás budou se snažit pracovat jako třeba samostatní inženýři, projektanti nebo případně v nějakých malých firmách, takže se budou snažit i pořídit nějakou tu techniku. A pokud se pohybujeme v oblasti vytápění, kde ty výkresy přece jenom jsou menší, většinou není nutno úplně jít na ty A nuly a podobně, tak je z hlediska tisku výkresu docela zajímavá varianta i ingoustových tiskáren. Vidíte, že ingoustové tiskárny samozřejmě standardně jsou A4, občas pár jich je A3. Většinou tyhle kategorie tiskáren jsou buď hodně levné, nebo naopak postavené tak, aby fungovaly spíš pro fotografii. No a docela taková zajímavá kategorie jsou tiskárny formátu A2, které bych teda viděl, že jsou to takové mini plotříky už v podstatě. Mám tady uvedený jeden Packard a jeden Epson. Samozřejmě na trhu se to pořád mění, nebo je to potřeba si dohledat. Takže myslím si, vidíte to tady i na obrázku, že vlastně že je to v podstatě tiskárna prostě větší a samozřejmě předpokládá se, že se do toho skládají v podstatě papíry, jakoby nastříhané prostě A2, A3, A4, jo, podle toho, co potřebuju. Jo, nikoliv teda role. Samozřejmě většinou, jak jste si všimli, že už jste teda vypracovávali ten projekt nebo pracujete na projektu, někteří už jsou ve stádiu, že třeba píšou tu zprávu, tak samozřejmě kromě výkresů potřebujete tisknout i ty zprávy, kusovníky, případně různé papíry i pro ten stavební úřad a další třeba ty dotčené firmy a tak dále, takže tiskárna se určitě hodí a právě pro tuto kategorii si myslím, že ve firmách asi optimální kategorie je laserová tiskárna, buď v černobílém provedení, dneska přece jenom asi ve většině případů převažuje pořízení tiskárny barevné, jak o tom budu mluvit dál. Samozřejmě bylo by fajn třeba mít i tiskárnu A3, ale tam ta cenový nárůst je docela dramatický, takže do těch A3 si myslím, že kromě nějakých velkých firem už nepůjde. No a pak máme teda ty plotry a jenom bych chtěl zdůraznit, že plotr v podstatě je velkoformátová tiskárna v současné době, že tam moc velký rozdíl proti tiskárně ingoustové není. Formáty standardní jsou od A0 do A2, ale samozřejmě dělají se větší plotry než A0, ale jejich určení je tvorba reklamních banerů, nebo jak bych to nazval, no v podstatě to, co vidíte u silnice a všude jinde nějaké ty reklamní papíry velkého rozměru, ty se tisknou samozřejmě na ingoustových velkoformátových tiskárnách. No a pak speciální kategorii jsou plotry perové, které samozřejmě mají spíš svoji historickou místo, kdy vlastně opravdu to pracovalo s perem na tuš nebo s nějakou fixkou. Dneska tyhle plotry spíš jsou z kategorie takzvaných vyřezávacích a to jsme zase u nějaké spíš reklamy, protože asi těžko být nějaké uplatnění, vyřezávání něčeho v souvislosti se vzduchotechnikou vytápění, zaredně nějakých bezpečnostních nálepek nebo nějakých popisů, šipek na ty potrubí při té instalaci, ale jinak uplatnění asi není. No a obecně
ty tiskárny většinou v sobě mají procesor, to znamená, jsou schopni pracovat s nějakým, dalo by se říct, skoro jakoby programovacím jazykem, který interpretují, anebo jsou levnější tiskárny, které v sobě žádný procesor, dá se říct, nemají a ten výpočet dělá počítač, který do toho posílá v podstatě ty data, jakoby nějakou tu bitmapu, jako jo, prostě. Obecně samozřejmě dneska zase díky cenám procesorů a všeho prostě se spíš zase vrací spíš těm procesorovým tiskárnám od těch jednodušších, protože říkám, ty náklady nejsou tak velké. Tak, kdyby byl vždycky nějaký dotaz, určitě se zeptejte. Samozřejmě mám i nějaké praktické zkušenosti, tak můžu jí třeba poradit. Tak, tady teda vidíte vlastně takový aktuální model A2, případně A3+, jo, vždycky, že u toho formátu napsáno plus, tak to umí o trošku víc, než je ta A3. Z pohledu, říkám, malé firmy třeba dělající projekty vytápění, je to docela zajímavé řešení, třeba ten Canon a podobně, ale v okamžiku, když jdete do vzduchotechniky, tak už asi s tou A2 nevystačíte prostě, takže to takto. No a samozřejmě, když už jsme u těch tiskáren, tak ještě si řekněme takový poslední trend, ale to souvisí i spíš s fotografií, jak vidíte na těch dvou obrázcích napravo. To jsou tiskové tiskárny ingoustové, které používají takzvaný tanky, to znamená dřív vlastně byl trend mít ty kartridže uzavřené, ingousty nedoplňovat, bránit uživatelům, aby nějak prostě do toho něco dolívali, protože tiskárny vlastně nebo výrobci tiskáren žili hlavně z prodeje spotřebního materiálu, což samozřejmě platí pořád, ale u těch ingoustových tiskáren nakonec se ukázalo, že zákazníci mají rádi prostě to doplňování těch ingoustů, takže do toho ty výrobci šli a u těch takzvaných tankových ingoustovek vlastně dolíváte ty barvy z nějakých nádobek prostě do těch zásobníků. Ale říkám, to se týká z logiky věci spíš toho tisku fotografického, kde je ta spotřeba velká, že pokud tisknete výkresy, tak tam vám teda asi ta spotřeba toho ingoustu nebude ten klíčový parametr. Tak, z hlediska laserových tiskáren já tady nemám žádné aktuální modely, ani bych se nedovolil něco doporučovat, protože zase ten vývoj je poměrně dynamický. Každopádně v současné době ty laserové tiskárny vhodné pro ty malé firmy se pohybují od nějaké, pokud se bavíme teda o A4, se pohybují v kategorii, řekněme, 5000 a výše a obsahují teda 4 tonéry nebo nějaké jednotky výměny odpovídající barvám. Samozřejmě další spotřební materiál, jako je nějaký válec, zapékací jednotka a tak dále. V zásadě, pokud sečtete spotřební materiál do té tiskárny, tak většinou předkračuje dvakrát tu cenu té vlastní tiskárny. Proto, když si tu tiskárnu většinou koupíte, tak jsou v ní takzvané startovací tonery, řekněme s kapacitou, řekněme 1000 stran a méně, abyste si co nejdřív koupili ty tonery s tím obsahem, řekněme na těch 3,5 až 5 000 stran, což je tak dneska běžná velikost. Samozřejmě pro firemní nasazení to bych doporučoval se dívat spíš pro takzvaných multifunkčních verzích, to znamená ty, které obsahují zároveň skener a většinou i skener, který má takzvaný ADF podavač, aby měli duplex. Takže když řeknu tiskárna, která má duplex, tak to je tiskárna, která umí tisknout obou straně. Víte, že bakalářky, diplomky se tiskou obou straně, ale obecně ten trend tisku obou straně všeho docela pokročil, takže určitě každý očekává
snad jenom ty nejlevnější tiskárny černobílé nemají duplex, takže to už asi je dneska standardem. A podobně u toho skeneru samozřejmě můžete mít skener, do kterých dáváte jednotlivé listy, anebo můžete mít tady ten skener, do kterého můžete dávat vlastně, řekněme, třeba již 50 papírů a ono vám to naskenuje, včetně oboustraného, to znamená zase duplexu, prostě věci. Je to šikovné, prostě když dostanete třeba nějaké podklady právě pro tu stavbu nebo pro to, co máte realizovat, pro ten projekt prostě a tak dále, tak vlastně si ty věci můžete nakopírovat, udělat si z toho PDF-ko a tak dále, takže je to relativně věc, která se hodí, plus posílání dneska mailem a tak dále, třeba věci, které potřebujete s nějakými razítky nebo prostě a tak dále, můžete se hodit. Takže proto říkám, nechci tím nějak zdržovat, protože asi v tomto se každý orientuje. Tak, podívejme se na ty plotry. Tady vidíte vlastně takovou tu nejmenší kategorii plotrů, to jsou plotry, řekněme ty A2, A1, někde na stůl. Plotr kromě toho, že umí tisknout na papíry jednotlivé, to znamená, dá se říct na to, co se dá někde koupit v papírnictví, jako čtvrtka nebo A2, A1, prostě papír, řekněme většinou asi tlušší, jakoby kladívkový nebo takový jako to, tak mají výhodu, že umí tisknout na role. Je. To znamená, že do toho dáte vlastně roli papíru, která se vlastně, na kterou se tiskne a pak se to řeže v podstatě. To znamená, výhoda je, že vlastně nemusíte zhánět nějaké papíry jednotlivé a i to vkládání a všechno, ta automatizace toho tisku je taková relativně pohodlná. Jo? Pro to nasazení, o kterém my se bavíme, to znamená kreslení nebo ne, tisk výkresu pro vytápění vzduchotechniku, jsou ideální plotry této kategorie, které vidíte tady nahoře. Vidíte, že většinou ten plotr je v provedení buď A1 nebo A0. Jo, prostě on ten plotr je stejný, akorát prostě podle peněz si koupíte velikost. A vidíte, že vždycky u toho plotru, pokud se řekne A0, nebo A1, tedy teď jsem udělal A1, A0, tak vždycky se bavíme o té užší straně toho papíru. To znamená, A0 má ten rozměr užší, tu jakoby šířku 840 mm, jestli se nepletu. A ty plotry standardně mají šíři 910 mm, to znamená nějaká rezerva, řekněme 70 mm na rámečky a tak dále. Jo? Prostě vychází to samozřejmě, proč si někdo řekne vždycky takový blbý čísla, proč to není 900 nebo 1 metr, no, vychází to z palců, jo? Takže je to 36 palců prostě, jo? Takže 910 mm je 36 palců. Jo? No a pak je ta kategorie, jak vidíte tady dole, plotrů, které mají tu šířku trošku větší a vidíte, že například tenhle plotr má kolik raz, 2, 3, 4, 5, 6 cartridge, to znamená 6 barev, takže je to opravdu plotr, který je zaměřený na tisk fotografie. Obecně ta tisková technologie je stejná jak u ingoustové tiskárny. Jo, to znamená, dost často i ty plotry používají spotřební materiál podobný nebo stejný pro ingoustové tiskárny. Jo. Akorát většinou je vhodnější, když ty cartridge jsou samozřejmě větší, protože pokud si pořídíte plotr, tak asi chcete tisknout více, že jo, takže z toho plyne větší spotřeba toho materiálu. Tak. Ještě se k plotrům dostaneme, ještě bych teda zmínil, že vlastně, jak jsem řekl, tak ty tiskárny používají nějaký jazyk a v zásadě existují dva základní jazyky. Jeden jazyk se jmenuje PCL, bude to 5, 5,5, 6 a podobně. Každopádně toto je jazyk, který vyvinula firma HP neboli Hewitt Packard. A od začátku je spjat pouze s firmou Hewitt Packard
A součástí té specifikace toho jazyka je i zahrnutí jazyka plotrů, který se jmenuje HPGL, takže z názvu Hewlett-Packard Graphic Language, a od nějaké doby je lomítko 2 jako verze 2 asi nebo podobně, protože předtím to bylo bez toho lomítka 2. Takže to je jazyk plotru. Tady máte ukázku, kdybyste si ten jazyk, který vlastně posílá počítač do toho plotru, vypsali, tak tam vidíte takovéhle příkazy. Je to normálně textový soubor a vidíte, že ty příkazy byste dokonce i pochopili z toho názvu, že PD bude asi pen down, pen PU bude pen up, jo, souřadnice 1000, 2000 a tak dále. To znamená, vidíte, že vlastně ten jazyk vychází ještě z toho starého konceptu, kdy vlastně takhle jezdilo pero a něco malovalo, jo, změnila se třeba barva, zkusím, jo, a podobně, a nakreslily se nějaké čáry. Samozřejmě dneska u těch tiskáren už to ztrácí smysl, ale pořád ten jazyk je považován za standard. Důležité je, že ten jazyk HPGL je velice přesný, to znamená, vlastně je schopen pracovat s přesností blížící se jí lepší než třeba setina milimetrů, což se vám samozřejmě může zdát u plotrů zbytečné, oni by stačili ty milimetry, ale důvod je to, že samozřejmě, jak jsme si říkali, můžou být ty plotry vyřezávací, anebo případně ty plotry se dají používat i pro nějaké chystání nějakých matric pro výrobu a tak dále, prostě něco z oblasti třeba vypalování nebo dělání tištěných spojů a tak dále, takže proto ten jazyk je, řekněme, na to uspůsoben. No a druhý typ jazyka je jazyk PostScript, který logicky souvisí s firmou Adobe. Je to firma, která není vůbec hardwareová, víte, že její asi nejslavnější produkt je Photoshop, že jo? Takže je to firma zaměřená na grafiku a ona usoudila, že je potřeba mít speciální jazyk, protože samozřejmě, když uděláte teda nějaký návrh časopisu nebo nějakého letáku, tak to chcete vytisknout, poslat do tiskárny, myšleno ne tiskárny jako to, co jsme se bavili, ale opravdu tiskárna, co tiskne časopisy. Takže tam je standardem ten jazyk PostScript a kvalitní laserové tiskárny, případně velké plotry, ten mají i možnost tohoto jazyka v sobě. Je to většinou nějaký příplatkový modul, který se tam buď zasune jako nějaký, řekněme, chip nebo nějaká cartridge, jako, nebo je to tam defaultně už v nějakým švábu nahraný prostě. Jo, takže většinou ta tiskárna má ten jazyk PCL i ten jazyk PostScript, takové ty dražší jazyky. Kdybyste si ten jazyk nějak chtěli přiblížit, ten PostScriptový, tak je potřeba si říct, že vlastně ten jazyk PostScript je něco, co je vlastně PDF-ko. No, soubory PDF určitě znáte, že? Protože pod tím se dneska všechno distribuuje. A to není nic, soubory PDF vlastně nejsou nic jiného než komprimovaný PostScript, když bych to tak zjednodušil. Ale s příponami PS se občas můžete u souboru setkat, anebo třeba u nějakých obrázků se můžete setkat s příponou EPS, což je Enhanced nebo Advance, což jo, je PostScript, takže většinou u nějakých fotografií, spíš tiskových předloh, třeba nějakých právě těch letáků se můžete s tím setkat. Takže to berte jenom jako takovou zajímavost. Obecně se ukazuje vlastně teď ty lepší tiskárny i plotry umí přímo pracovat s formátem PDF, co nás může docela zajímat, protože není úplně někdy špatné, vlastně, že si doma nebo kdekoliv na notebooku nachystáte vlastně tu výkresové podklady pro ten tisk v PDFku, nahrajete to na nějakou flešku a tu flešku zastrčíte do plotru a dáte pokyn tisk a ono to vytiskne. Jo? Takže proto jako je ta cesta. Obecně ty PDFka samozřejmě se staly standardem vlastně, v čem se jakoby předává i elektronicky ta výkresová dokumentace, takže to jako tak nějak k tomu PostScriptu. Tak a podívejme se na
nějaké doporučení z hlediska pořízení plotru? Nepředpokládám, že byste si ho koupili domů, ale třeba říkám, budete zařizovat nějakou projekční kancelář, budete se na to zajímat. Tak já jsem tady se orientoval na plotry Hewitt Packard, protože přece jenom s nimi mám praktické zkušenosti a myslím si, že je to takový standard, ale samozřejmě jsou další výrobci, ale neočekávejte žádné nějaké velké rozdíly v cenách. Jo? Když se podíváte, tak vidíte, že ten nejlevnější plotr, jo, samozřejmě jsou to ceny bez DPH, jak se říká, a jsou to ceny rok staré, protože každý rok to neinovuju, takže tyhle ceny jsou z loňska, ale ten vývoj tady taky není žádné slevy, neočekávejte. Vidíte, že to začíná, řekněme, na 30 tisících a dokážeme se dostat teda na cenu Superbu, že jo, na nějakých 700 tisíc, že jo, prostě, takže i ceny u automobilu, jo, ale vidíte, že jak ty plotry vlastně se vyvíjí. No a když se podíváte teda nalevo, já jsem tam vybral vlastně dva takové dobré zástupce. Ten plotr první je opravdu takovým standardem a hlavně ho máme teda na energetickém ústavu odboru termomechaniky, jo, takže vlastně je to ten plotr, který, kdybyste byla normální situace a výkresy by se odezdávaly papírově, tak byste to na něm plotrovali. Vidíte, že ten plotr má u sebe písmenko plus a má ho i u té A0. On je trošku širší než ta A0. Jo, je na role 42 palců, takže kdo umí násobit, tak si spočítá, kolik je to milimetrů, takže je to o 6 palců víc, než je ta A0. Ta užitečnost pro nás není nějak ničím zajímavá, ale prostě může se tam občas udělat něco širšího. Jde hlavně o nějaké spíš tisky zase té grafiky než výkresu, protože nic většího než A0 dělat nebudete. Přesnost je poměrně velká toho plotru, fakt kvalita tisku bezva. Vidíte, že má ten HPGL2, má to PCL-ko, má ten PostScript prostě, jo, takže je kompatibilní prakticky se vším, takže se na tom dá tisknout z AutoCADu, z CatConu, ale dá se z toho tisknout třeba i z toho Photoshopu a tak dále. A standardně teda pracuje s rolemi papíru a může pracovat i s jednotlivými listy papíru, takže klidně do toho můžete dát i A4 papír, jo, prostě jednotlivý, takže když třeba chcete tisknout na nějaký tvrdý papír, lepenku, tak je to možný, protože jasně, jo, standardně samozřejmě z pohledu toho, aby jsme šetřili peníze, tak samozřejmě studenti a tak dále tisknou na papír, který má gramáž 90, takzvaná 90, že jo, prostě, což je nepatrně tlustší, než je kancelářský papír. A tam ta cena té role 36 palcové 45 metrů na délku je nějakých 1000 kaček, jo, možná i méně, jako jo, záleží na dodavateli. Takže je to docela cenově jako dobrý, že jo, prostě metr, když to podělíte těmi metry, tak vlastně vidíte, kolik vám stojí třeba vytištění té A0. Pokud chcete nějaký 150, 160 tlustý, dá se říct takzvaný ten tuší papír, tak už to samozřejmě naskakuje třeba na dvojnásobek, nebo když chcete tisknout na fotopapír, že jo, tak ten fotopapír samozřejmě už není v role 45 metrů, protože už by se tam nevešlo, takže většinou je tam 35 metrů ta role a ta gramáž je řekněme 150 a už ten papír stojí třeba 2,5 tisíce, jako jo, takže na fotopapír samozřejmě výkresy asi tisknout nebudeme. Takže to z hlediska nákladů a když se podíváte na cenu, tak vidíte, že stojí ten plotr nějakých 115 tisíc. Jestli je to málo nebo moc, se dá těžko samozřejmě posoudit. Záleží prostě, aby se vám to vyplatilo ve firmě pořídit, tak musíte mít spatřičný prodej projektu, že jo, prostě.
Tak. A Plotrp obsahuje 4 kartridže, to znamená 3 barvy barevné a černou a samozřejmě tiskové hlavy, to je jediný spotřební materiál, takže vlastně z tiskových spotřebních materiálů jsou 4 hlavy a 4 jakoby zásobníky a ten papír, nic jiného se v tom plotru nemění. Doporučuju, protože vzhledem k téhle ceně, přestože on se prodává s pamětí 32 mega, doporučuji tu paměť rozšířit na maximum nebo na co jde. Originál paměti od Hewlett Packard jsou nekřesťanský drahé, ale v zásadě do toho dají se strčit paměti normální, co se používají do notebooku, a ta cena jako není potom tak, jo, bavíme se o nějakých potom 1000 korunách, což jako není zase tak úplně špatné, ale samozřejmě je doporučené dobré, aby vám to udělal někdo, kdo tomu rozumí, abyste nekoupili špatnou paměť a tak dále. Takže máme rozšířeno na ústavu, prostě vyplatí se to, protože v zásadě potom se dá do toho plotru posílat víc těch výkresů za sebou, prostě nemusíte čekat, až se dotiskne ten předchozí a tak dále, vyplatí se to. No a pokud teda máte velkou firmu a prosperujete a máte víc projektantů, každý dělá něco jiného, jeden tiskne vytápění, druhý vzduchotechniku a tak dále, tak se vyplatí plotr třeba té kategorie Design Jetu 1050, který vidíte, že stojí už skoro víc než dvojnásobek. A vidíte, že jeho předností je zaprvé trošku větší ty kartridže, ale vidíte, že teda nejsou tam ty fotokartridže, ale hlavně, že tam můžete mít současně víc těch rolí papíru. Jo, to znamená, můžete současně tisknout A3, A2, A1, prostě to podle toho, co potřebujete. Jo, takže možnosti, jako jak pořídit lepší plotr, samozřejmě. Co vidíte, samozřejmě ona ta cena, samozřejmě druhá věc i parametr může být nějaká rychlost tisku, jo, prostě samozřejmě jo, a tak dále. Takže, jak říkám, záleží na ekonomické situaci. Každopádně vidíte, že pokud potřebujete vytisknout jeden výkres za měsíc, tak je jednodušší jít do nějakého kopicentra nebo do nějaké plotrovací firmy, že jo, prostě než si pořizovat plotr a řešit jeho údržbu a tak dále. Tak. A to už jsme asi z hlediska těch hardwareových věcí všechno. Připojení standardně, dneska plotry se připojí USBčkem, standardní je tam USB Ačko, takový to dvojkový, že jo, standard, jo. A nebo je tam možnost zasunout nějakou kartu, která přidá rozhraní síťové. Každopádně opravdu, pokud ten plotr není současně v místnosti, kde sedíte, tak přece jenom to není úplně ono, protože aspoň při tom zahájení toho tisku je dobré to zkontrolovat, že tam máte správnou roli a že se to rozjelo ten tisk právě. Není to tak, jak úplně tiskárna, jako úplně bezobslužný. Jo? Takže proto my třeba i na ústavu máme vlastně počítač a ten plotr v jedné malé místnosti, kdy vlastně se z toho počítače pustí ten tisk a hned se zkontroluje, že to jakž takž funguje. Pak už říkám, když vyjede prvních 10 cm, tak lze předpokládat, že to dotiskne zbytek taky v pořádku, ale říkám, není to tak úplně, že se to vždy povede úplně tak vždy rozjet správně, všechno nastavit, takže je dobré na to vidět, není to tak, jak ta tiskárna prostě. Protože když jo, se stane chyba, vyjede vám A0 kompletně nabarvená na černo, jo, když spotřebujete celou kartridž za 1000 korun prostě na tom výkresu, tak je to taková docela škoda. Tak, no. A teď z pohledu už se dostáváme k tisku v AutoCADu. Já tady z začátku budu mluvit o tisku z AutoCADu nebo z jakéhokoliv jiného produktu Autodesku, to znamená například z Revitu a tak dále, protože ono všechny ty pravidla platí i pro ten CATCON
A přece jenom ten Autodesk je takový víc standard, takže prostě ty zkušenosti jsou lepší mít z toho, co je víc standardizováno, a nějakou tu speciálnost toho CAD-konu si když tak říct závěrem. Každopádně AutoCAD umožňuje použít k tisku tiskárnu, která je přímo ve Windowsech, teda pokud mám, jo. To znamená, vlastně vy nainstalujete ten plotter nebo něco, jakoukoliv jinou tiskárnu do Windowsu a tuto tiskárnu AutoCAD, případně ten CAD-con Plus nebo Revit, vidí jako svoji tiskárnu a můžete na ní tisknout. Ale ta kvalita toho tisku není tak dobrá, jako když použijete vestavěný driver, který je přímo v AutoCADu. No? To znamená, pro plotry existují speciální ovladače. Dneska většinou si stáhnete ze stránek Hewlett Packard nebo výrobce, dřív se to dodávalo na CDčkách, jo, prostě, které vlastně doinstalujete do AutoCADu, nikoliv do Windowsu. Tyto soubory mají příponu PC3. No? A výhoda je, že ty ovladače jsou přesné, soustředěné právě na to kreslení těch jednotlivých čar, to znamená, nejde o ten tisk těch fotografií a nějakých obrázků, ale jde opravdu o přesnost toho, aby když třeba máte hranu, tak aby ty hrany tady přesně na sebe lícovaly, byly tam pěkně napojené. Toto umí ten ovladač prostě s tou PC3. Samozřejmě oni ty ovladače ve Windowsech už se taky zlepšili, takže už to není tak kritické, jak to bývalo před lety, kdy ty ovladače třeba netiskly tak dobře. Ale teď, takže takhle, to jenom abyste věděli, že teda proč vlastně dostáváte třeba k plotru nebo máte k plotru ještě speciální ovladače k AutoCADu. Jo, když to stejně třeba ten plotr tiskne už z Windowsu. Jo. A tady vidíte, samozřejmě zase jsou to dialogy trošku ze starší verze AutoCADu, ale ono v zásadě se to nějak nemění. Vidíte, že toto je správce souborů, správce plotrů, který máte přímo v Autodesk produktech, to znamená v AutoCADu nebo v Revitu. A vidíte, že si tam vyberete Hewlett Packard a nabídnou se vám jednotlivé plotry. Případně pokud máte tu stažené třeba na flashce ty drivery, tak tady použijete z diskety, nebo pokud máte nějakého výrobce, který tady není v seznamu, tak vyberete z toho, připojíte, v podstatě je to podobné, jak když instalujete tiskárnu do počítače, do Windowsu, ale tiskárnu, kterou přímo Windowsy sami hned nenašli, že jo, prostě dneska jsme takový zvyklí na to, plug and play, všechno se samo najde, všechno samo funguje. U těch plotrů to tak úplně není. Je to přece jenom trošku, ale je to samozřejmě vzhledem té ceně. Většinou si to třeba, když už dáte za plotr 200 tisíc, tak si to necháte i dobře nainstalovat. Tak a co ještě k těm, ten správce plotrů, kromě toho, že je přístupný z AutoCADu, tak on se vám nainstaluje jako ikona do ovládacích panelů Windowsu, jako po staru, že jo, prostě teď už samozřejmě v desítkách se tady to tolik nepoužívá, ale pořád se to tam nějak objevuje. Tak, no a teď teda podívejme se na takové trošku specifika. Tady si prostě, když si vyberete tiskárnu, tak tam není žádný problém. Ovšem, když si vyberete napravo, vidíte, to je plotr, tak u toho plotru vlastně vy musíte specifikovat nejen ten plotr, ale vy musíte taky specifikovat, co v tom plotru máte zastrčený. Jo, v tom plotru musíte mu říct, že teda bude tisknout z role a jak ta role je široká. Jo? Protože samozřejmě jste si právě řekli, že můžeme tisknout, dát do toho A4, že pak tam nebude role, ale bude tam přímo rozměr. Pokud do toho vložím třeba tu 42-palcovou roli, tak to tady musím představit, že jo, prostě.
No a pokud do toho vložím tu roli 36 palců, což je standard, tak vlastně vidíte, že jsou schopen tisknout výkresy A0 rozšířený, což je ten správný rozměr, který vlastně nejvíc asi, když budete dělat výkresy, použijete. No a pokud to takhle nastavíte, budete tisknout A0, tak vám ta A0 vyjede. Na konci toho tisku vám to uřízne ten plotter, to znamená, vypadne vám vlastně papír potištěný a uříznutý. Jedna taková zajímavost je, že ten plotter si vlastně zjišťuje, kolik toho inkoustu na ten papír nastříkal a podle toho čeká s tím uříznutím tak dlouho, aby to zaschlo. Jo? To znamená, jenom abych upozornil, že není dobré prostě z toho plotru ten papír rvát a čekat, aby, jo, prostě, aby to ustřihlo nebo něco, je potřeba vždycky vyčkat, až on usoudí, že je to uschlé a že to může uříznout. No a pak vám to uřízne a pak je dobré mít řezačku papíru a nějaký stůl na skládání výkresů, kde to doladíte, ty ostatní rozměry oříznete, což tam samozřejmě na energetickém ústavu je k dispozici. Tak. Tak a jdeme na dialogové okno v AutoCADu, jo, ale ono velmi podobně vypadá i v tom CADCONu Plus, jak vám to vysvětloval kolega. A já bych tady zmínil u toho AutoCADu jednu zajímavost, kterou možná někteří z vás vlastně ani nezachytili, ale třeba někteří zase ano, že kromě toho, že můžete vybrat plotter, tak vy jako výstupní zařízení s tou příponou PC3, to znamená s tou relativně vysokou přesností, můžete vybrat i třeba obrázek PNG. Jo? Takže teď, co tady mám třeba zrovna nastavené, tak je vykreslování ne na plotr, ale je to vykreslování do souboru grafického PNG, který bude mít rozměr tady těchto pixelů, že jo? Což je relativně slušný obrázek. A vy vlastně takhle můžete vykreslit do obrázku třeba nějakou součást toho vašeho projektu a dát to do té zprávy nebo do diplomky, prostě jako výstupní obrázek, protože samozřejmě výkresy budete mít u diplomky v příloze, ale třeba nějaké části toho vašeho projektu chcete dát do textu. Je to tam lepší dávat jako ten PNG obrázek takhle vyplotrovaný z toho plotru, dá se říct fiktivního, protože to vypadá pěkně. No a můžete tam nastavovat ty tloušťky a tak dále. Jo? Nastavíte si pěkně měřítko, jaké chcete, že prostě a máte to i hotový pěkný obrázek. Takže tak to můžete dělat PNG obrázky, můžete takhle dělat PDFka, myslím, že je tam i JPG a tak dále. Tak, takže to je jenom věc, kterou asi někteří už jste použili a ti, co jste nepoužili, tak oni aspoň budete vědět. No a jedna zajímavost v AutoCADu je tady tohle zákeřné tlačítko, nevím, jestli teda zákeřné, každopádně tady máte takovou šipku, která vám to rozvíjí, to dialogové okno. Já doporučuji vždy používat to rozvinuté, jo, takže jak to vidíte tady, abyste tam měli i ten pravý sloupeček. No. Takže já mám teda pořád vykreslování do obrázku, mám tady nastavený, rozhodně bych, nikdy nepoužívejte to přizpůsobení do plochy, to snad maximálně, abyste zjistili, jak ten obrázek, nebo jak to s tím měřítkem máte, ale jinak vždycky zadávejte nějaké smysluplné měřítko, prostě, aby ten obrázek vyšel v měřítku, z kterého se třeba dá něco odměřovat a tak dále. Když stisknete tady ikonu okno, tak vlastně si můžete vybrat to, co z toho výkresu vašeho nebo teda z té plochy obrazovky chcete vyplotrovat, vykreslit do toho obrázku nebo do plotru a jestli se vám to povedlo správně, určitě používejte náhled. Samozřejmě pokud kreslím do obrázku, tak se podívám do obrázku, ale pokud to chci poslat rovnou na plotr, tak než bych pokazil nějaký papír, tak radši se na to podívám. Jo, berte to tak,
že pokud tisknete A0 na tom plotru, o kterém jsem mluvil, na té pětistovce, co máme na ústavu, tak to vytištění trvá nějakých 20 minut. Takže vyhození 20 minut, jo, prostě čekat, že je to všechno pěkně v pořádku, po 20 minutách zjistíte, že jste tam něco udělali blbě a tisknete znovu, takže v rámci úspory času určitě je dobré používat náhled a zkontrolovat všechno předtím, nebo si to vykreslit do PDF-ka, jo, prostě zkontrolovat si to PDF-ko, že je všechno ready, prostě prohlídnout si to a pak teprve to pouštět opravdu na papír. No a vlastně AutoCAD umožňuje při tom tisku provést transformací tlouštěk, čar, barev a samozřejmě tady vidíte i toho měřítka. A tu transformací tlouštěk, čar, barev a typu čar vlastně realizujete tady. Jo? To znamená, tady vlastně můžete, o tom se budeme bavit za chvíli. Pozor, docela důležitá volba je tady ta na šířku, na výšku. To je z pohledu toho, prostě uvědomte si, že vlastně tu A0 potřebujete mít jakoby na šířku, že jo, na výšku, protože on, ten rozměr toho plotru je ten menší, že jo, který vlastně umožňuje. Je to vlastně tak, jak i v normální tiskárně A4 máte na výšku, tak vlastně tady všechny formáty i z toho plotru máte jakoby na výšku. Takže pozor na to, přestože na obrazovce to máte na šířku, tak většinou z hlediska plotrování vám jde o to na výšku. Že jo? Takže to jenom, abyste si to vždycky vyjasnili. A jdeme dál. Tak a v zásadě, pokud skočíte tady nahoře do této ikony, tady nahoře do toho CTB, což je zase název souboru, který si můžete uložit v počítači, mít na flešce a tak dále, nějaké doporučené nastavení. Standardně AutoCAD v sobě jich má nějaké předchystané, CADCore má v sobě taky nějaké předchystané, takže vlastně můžete s tím pracovat. A vlastně rozbalí se vám tento dialog a tady máte 255 barev. Pozor na to, že nemůžete mít bílou barvu, že jo? Protože bílá barva na bílém papíře je nepoužitelná. Jo? Takže v zásadě, vlastně pokud na obrazovce něco máte bílého na černém pozadí, tak tady se to vždycky kreslí jako ta černá barva, ale to je asi každému jasné. No a vy vlastně každé barvě, kterou máte na výkrese, těch barev je 255, samozřejmě těch základních, řekněme, je 16, který si tak dokáže člověk představit, pak už je to číslované, tak můžete přiřadit jinou barvu. Jiný typ čáry, jinou tloušťku. No, takže vy vlastně můžete říct, že červená barva bude na výkrese černá, bude tlustá a plná. No, a naopak můžete říct, že modrá barva třeba bude zase černá, bude tlustá a čárkovaná. A vyjedete to a budete mít třeba ten váš výkres vytápění celý černobílý, protože usoudíte, že stejně ho budete množit na na kopírce, takže stejně nemá cenu dělat barevně, protože se to bude kopírovat, takže uděláte celý černobílý. Pokud se rozhodnete, že červená bude červená, modrá bude modrá, tak to tak necháte a budete to mít barevně, že jo, prostě. To znamená, můžete provést jakoukoliv transformaci. Stejně tak můžete měnit ty tloušťky čar, což má někdy smysl, když třeba děláte větší nebo menší formát, když například chcete něco, co normálně je naplánováno, že bude na A0, nacpat na A2, prostě pro nějaký šmírák nebo něco, tak si stáhnete ty tloušťky čar na tenké prostě.
jo, a uděláte celý výkres třeba tenkou čarou. Takže můžete s tím udělat cokoliv, což je hlavní výhoda při tom plotrování, že máte nějaké nastavení v té elektronické verzi v tom AutoCADu a při tisku můžete provést jakékoliv transformace barev, tlouštěk, typu čar a podobně. Jo, což je docela šikovná funkce, která se mi vždycky líbila prostě. Tak, tady vidíte, že musíte nastavit případně velikost toho papíru. Řekněme si, proč, jo? Ale to si potom řekneme až u těch příkladů. Takže toto asi je každému jasné. Ty předchystané soubory s příporou CTB jsou třeba černobílý tisk, barevný a tak dále. Předpokládám, že každý vy si nachystáte třeba nějaký svůj styl a vykreslíte. No. Já to už jste asi probírali s kolegou Pechem, takže já s tím nechci nějak zdržovat, takže proklikám. AutoCAD ještě používá takzvaný pojmenovaný styl vykreslování, pak ty soubory jsou s příponou STB a v podstatě pak už to nejde podle barev, ale jede to podle hladin, případně objektů a jejich názvů. Je to trošku náročnější na nastavení a hlavně se nespléct, jo, takže moc to mezi uživateli v praxi není populární, ale pokud se to naučíte, budete používat, může to fungovat. Jo? Takže vidíte, že vlastně tady potom nalevo nemáte barvy, ale máte vlastně nějaké názvy, které můžete zase přestavovat ty věci. Má to tu výhodu, že například, když ve výkrese máte dvě věci červeně, například okna a dveře, tak potom můžete okna i dveře vykreslit jinak. Jo? Jinak ten barevně provedený styl to neumožňuje. Že? Tak, no, tak já to tady, protože toto všechno už určitě tušíte, tak tady přeskáču. A podívejme se spíš z pohledu toho, aby jsme si zopakovali, co je potřeba dodržet, pokud děláte výkresy. Jo? Vždy je dobré kolem výkresu mít rámeček. Za prvé je to teda podle normy, za druhé vám to umožňuje podle něčeho to oříznout třeba na té řezačce nebo ustřihnout. Usnadňuje vám to i skládání těch výkresů a tak dále. A z logiky věcí, pokud mám ten plotr, ve kterém je ta role, tak ty válečky, které ten papír posouvají, musí někde jezdit, takže prostě ten rámeček tam potřebují, že jo, prostě, takže takto. No. To se týká tady toho posledního, nebo ke konci, co mám uvedeno, jo, že prostě žádná tiskárna prakticky neumí kreslit, tisknout až do okrajů. Samozřejmě ono to tak úplně pravda není. Jsou samozřejmě ty fototiskárny ingoustové, které některé se tváří úplně skoro jak bezokrajové, jo? Ale většinou je to tak, nakonec tam vždycky nějaký milimetr, dva stejně zůstává, jako, jo? Takže úplně super bezokrajovou tiskárnu jsem neviděl. Tak, jo, důležité je, jak jsem říkal, že vy máte k dispozici tu šířku té role těch 914 mm, vlastně říkal 910, ale 914 taky dobrý, ale v zásadě 910 mm. To nemůžete překročit, jo, protože ten papír širší není. Jo. Délka je vlastně 45 metrů, takže by někoho mohlo napadnout, že by udělal, vlastně se skládal všechny výkresy takhle nějak do fronty za sebou a třeba by vyjel výkres, který by měl 10 metrů v délku. Že prostě. Teoreticky je to možné, ale většinou se narazí právě na paměť plotru a moje vyzkoušená schopnost plotru, který je na ústavu a je těch 1,5 metru délky. Jo? Takže a i kdybyste chtěli na diplomku třeba tisknout
3, 4 A nuly, tak je lepší je tisknout separátně, než je tisknout naraz prostě z jednoho pásu. Jo? Takže berme to, že teda ta délka je 1,5 metru. Ale v okamžiku, když potřebujete tisknout něco menšího, A dvojky, A trojky, vy váš projekt teď do vytápění, tak je škoda prostě to dělat na A nulu, jo? Takže vy si tu délku klidně můžete omezit. To znamená, šířku omezovat nemá smysl, protože ten plotr je tak, ta role prostě se nevořízne jako šířkově. Ale délkově ta délka je vlastně nastavitelná tak, jak uznáte za vhodné. To znamená, pokud potřebuji vytisknout A trojku, tak nebo 420 mm, to je A2, že jo? Takže tam dám prostě tenhle rozměr. Jo? Ukážeme si hned následovně. Tak, jdeme dál. Tak, takže tady vidíte, že já přestože mám tu roli dlouhou, tak jsem si nastavil, že šířka zůstane stejná, tak jak je ta role. Vidíte tady ten obrázek, jak se vám snaží ten obrázek napovědět. A délku jsem omezil na těch 420, protože chci menší rozměr tisknout. A z hlediska kvality já bych se držel toho normál. Jo? Prostě samozřejmě můžu zapnout best, ale neviděl jsem u těch výkresů v tom nějakou zásadní kvalitativní změnu, jo? Asi u fotografií nebo u nějakých obrázků se to může jevit jako, jo? Jako lepší. Tak, takže vidíte prostě samozřejmě, že pokud něco nastavíte špatně, tak vám se to snaží nějak naznačit červeně tady, že jo, prostě Že jste mimo rámeček, tady zase je ukaz vidět, že sice teda to máte dobře, ale zase tam docela zbydou věkny fugy, budete mít takzvaně velký prořez zbytečně papíru, prostě, který půjde do koše a podobně. Takže nad tím je potřeba se vždycky zamyslet, jak to udělat. No? Měřítka. Pozor na to, abyste to vykreslovali v měřítku, který chcete. To znamená buď 1:100, nebo spíš asi ve vašem případě 1:50. Takže mě, pokud odezdáváte projekt, tak neodezdáváte výkresy z AutoCADu nebo z CatConu, ale odezdáváte PDF-ko připravené pro tisk, to znamená už upravené tím finálním měřítkem. Jo? Takže odezdáváte PDF-ko upravené pro tisk, proto se tady o tom i dneska bavíme. Jo? Tak. Já bych ještě zmínil, že AutoCAD od verze 2007 umožňuje tisknout do těch JPG, PDF, DVF, což je formát pro přenášení souborů od Autodesku, který se nikdy moc neprosadil. Vidíte, že to umí i ty JPG a DVG, DVG tu PDF, to už sem vlastně máme nahoře. Takže to jenom pro nás v podstatě je důležité jenom ty dvě věci a to buď JPG nebo PNG, to jsem tady zapomněl, a nebo to PDF-ko. Jo, prostě to jsou dva výstupy, které asi kromě výstup na papír užijete. Jako. Tak a tady už teda vidíte, jak by ten váš výsledek měl toho rodinného domku. Toto je opravdu, vidíte, nějaký studentský projekt, že jo, z minulých let. A vidíte, že vlastně jsou ty výkresy poskládány takhle vedle sebe, tak, aby se využila ta, jo, vidíte tady první patro a přízemí vedle sebe prostě a se skládáno to. Prostě předpokládám, že na tom horním je vytápění, na tom spodním je stavební výkres, ale to tady z té velikosti nevidíme.
Vidíme, že ta šířka doporučená je těch 900, délka 1500 a tak dále. Tak. Takže mám nastavený, protože abyste si to mohli nachystat doma, nebo jste to mě mohli odevzdat, tak vlastně použijete to vykreslení do toho, použijete to vykreslení do toho PDF, použijete měřítko 1:50, nejspíš to necháte v barvě, aby jsme tam měli minimálně ty trubky červeně a modře, že jo, prostě. A chcete to, jo, takže tady to máte všechno nastavené tak, jak má být. Tady máte, zvolil jsem teda A0, rozměr papíru, že jo, prostě. Tak. Nastavím ty barvy, jak už jsme si řekli, to znamená to, co všechno potřebuju. Vyberu prostě pro tu A0 vhodný podkladový rozměr té role, pokud to samozřejmě budu fyzicky tisknout na plotru, pokud odezdáváte PDF, tak to nemá ten smysl. A vidíte, že student na obrazovce měl dva výkresy. Stavební, dva vytápění a rozvinuté schéma a pokusil se to na tu A0 vyplotrovat tak, jak vidíte, takže se to úplně nepovedlo, protože kus toho rozvinutého schématu chybí a tato část papíru se vyhodí. Škoda papíru, že jo, prostě. Jo? Je to dáno tím, že ty výkresy se skládal neúplně šikovně pro ten tisk. Jo? Takže jdeme se podívat, jak to udělat správně. A to je to, že vlastně ty výkresy povotáčím. Jo? A vidíte, že když ty výkresy povotáčím, tak sice tam taky mám nějaký, jak se říká, prořez, ale za prvé je menší, za druhé se dá ještě na něco použít, že jo? Prostě minimálně se dá do toho zabalit svačina. Takže je to nějaká vlastně rozměr papíru, nebo dá se s toho udělat třeba nějaké desky, třeba na ten projekt a podobně. Jo, vidíte, že díky přestavení barev, protože bylo zvoleno vykreslení černobílé, tak vidíte, že výkres je správně celý černobílý a vlastně takto byste to si vytvořili PDF-ko a takto byste to tiskli. Samozřejmě teď to můžete taktéž udělat a nachystat si to PDF-ko a odezdat mi toto PDF-ko pro ten tisk. Jo, já si to samozřejmě, jo, nemusíte každý výkres mít separátně, to znamená, jo. Výhoda je, že v případě, že třeba si to budete chtět na podzim vytisknout, třeba proto, abyste na to mohli si dělat do toho poznámky v předmětu vytápění, tak vám to bude umožněno, budete to mít všechno nachystáno, že jo, prostě pokud si to takhle odevzdáte, jo, takže odevzdat mě můžete, jak každý výkres samostatně, každý výkres samostatně PDF-ko, nebo takhle se skládáno, připraveno na tisk na té A0 plotru. Tak. Ještě teď jsem zase skočil někam, co jsem nechtěl. Tak, a jdeme dál. Jo, tady vidíte totéž, akorát, že ten výkres byl nastavený na barevný tisk. Vidíte, že tam barevně jsou ovšem jenom ty potrubí, případně podlahovka, vše ostatní zůstává černobílé, jo, prostě rozhodně neodezdávat žádné cirkusové barevné výkresy, prostě těmi barvami šetřit, jo, prostě opravdu jenom ty trubky, případně, jo, vidíte, že tady asi bude nějaká chybka, jo, protože tady je něco červeně, což by asi být nemělo, že jo, prostě, jo, takže prostě občas se stane nějaká při tom vykreslování chyba, nebo při zadání, tak. Takže v zásadě toto jsme probrali, co byste měli mít, teď tisknout nebudete. No a tady vidíte, že v tom katkonu je to z hlediska toho tisku
v menu velmi podobné. Vidíte, že ten dialog, který jsme si ukazovali v tom AutoCADu, tak je velmi podobný tomu, který je v tom AutoCADu, to znamená, vidíte tady, že rozdíly tady máte to. Jo, akorát, že tady je přímo předchystaný styl třeba pro vytápění, jo, nastavení měřítka je taky podobné, prostě jo, výběr okna. Jo. Můžete si tady, akorát tady z hlediska těch konfigurací, těch tiskáren je to tady trošku víc rozvedeno, ale v zásadě je tady velmi podobné. Tady je to teda, já jsem to tady nachystal pro tisk do toho PDFka třeba. Takže takto. A vykreslení podle barev stejný jak AutoCADu, takže žádný rozdíl, probírali jste s kolegou Pechem a jsme na konci. Takže já, toto je přednáška týkající se toho vykreslování. Pojal jsem to trošku zrychleně z pohledu toho, že už jste to vyslechli a z pohledu toho, že jsem viděl, že ti, co už mi výkresy poslali, tak to v podstatě udělali relativně správně, takže to umíte. Na druhé straně je to dobré si to tak někdy zopakovat, některé ty věci připomenout si, hlavně to, že vlastně při tom tisku na tom reálném plotru je potřeba všechno dělat tak, abych ušetřil co nejvíc papíru, případně i toho ingoustu, prostě chovat se ekonomicky, platí vždycky. Samozřejmě pokud to bude, no a z hlediska odevzdání, odevzdáváte PDF-ko projitý tím tiskem, jo, to znamená tak, jako dá se říct, připravené pro tisk, jo, to chci a to budu opravovat, jako jo, ne přímo nějaké výkresy DVG, z AutoCADu, jo, to jenom bych důraznil. Tak, no a máme čas, takže půjdeme na další téma, pokud není nějaký dotaz, jo, kdyby někdo třeba, kdybyste se nechtěli hned hovořit, můžete i ručičku zmáčknout a přihlásit se, abych vás vyvolal, kdyby někdo měl. Další přednáška se týká softwaru pro CAD, samozřejmě v podstatě softwaru, který je vhodný pro kreslení vytápění a vzduchotechniky. No. Já bych ale začal něčím jiným, co by vás mohlo zajímat. Protože, jak už jsem se snažil i v té předchozí přednášce říct, tak někteří z vás třeba i do budoucna by uvažovali o tom, být takzvaně, já nevím, jak se říká moderně, freelancer nebo živnostník OSVČ a podobně, to znamená pracovat jako samostatně, projektovat si vytápění, nechat se najímat, jo, prostě dělat projekty, jo, a nebýt třeba zaměstnancem v nějaké firmě a tak dále. Ale samozřejmě jsme v oblasti stavebnictví a tam je potřeba vlastně splnit, dá se říct, nějaké podmínky, abyste vlastnili, jakoby, dá se říct, takzvaně kulaté razítko, ale v podstatě byli schopni ty projekty dávat tak, aby prošli přes stavební úřad a mohlo se podle nich realizovat. Jo? A všechno toto popisuje zákon číslo 360, jo? Jo, to znamená o autorizaci. A v podstatě toho, co by se vás mohlo týkat, je, že můžete být buď autorizovaný technik ústředního topení a vzduchotechniky, to je to UT a VZT, anebo můžete být autorizovaný inženýr TZB, technického zařízení budov, což jo, nezaměňovat to, že vy teda když příští rok obhájíte, tak budete inženýr, ale rozhodně nebudete autorizovaný inženýr, takže i jako inženýr můžete být autorizovaný technik. A celkem se dost často předpokládá, že třeba ten autorizovaný technik nemusí být inženýr, že jo? Prostě může to být třeba průmyslovák ze stavební průmyslovky. Že jo? Ale v obou případech potřebujete mít praxi. To znamená, v okamžiku, když teď skončíte školu, tak vlastně se jim stát nemůžete, protože nemáte praxi. Jo? Jo? Na to první potřebujete 3 roky a na to druhé potřebujete 5 let praxe. A proč o tom hovořím?
je ten, že například dost často někteří z vás třeba pracují na nějakých brigádách, nebo teď už jako studenti pracují v nějaké projekční firmě. A je docela dobré prostě si od té firmy, když odcházíte, nebo když tam doděláte tu brigádu, nechat vystavit nějaké potvrzení, co jste tam dělali. Prostě o té, jo, a vlastně i dá se říct, že při tom studiu můžete třeba nějaké tady ty praxe nazbírat a zkrátit si tu dobu čekání na to, abyste se stali tím autorizovaným technikem nebo inženýrem. Jo, to znamená, je dobré prostě ty potvrzení o, prostě si v rámci těch brigád sbírat. Třeba teď nevíte, ale za 5 let se vám to může hodit. Jo, prostě, takže jo, prostě není to o žádných daních a tak dále, ale v tomto případě je o to nazbírání té praxe. Nikdo vám to nedá, jako, že by vám to vystavil nějak, jako, aniž by ty projekty existovaly a tak dále, takže prostě obecně oni samozřejmě i ti autorizovaní technici a inženýři, kteří už jsou autorizovaní, tak docela jako brání, aby se jich nebylo jich moc, že jo, a tak dále, takže ta přísnost tam nějaká je z pohledu toho, že jo, aby si nedocházelo k devalvaci a tady těch, této profese, že jo, prostě, takže, jo, takže o výkonu povolání a tak dále si můžete přečíst a vlastně tu autorizaci provádí Česká komora autorizovaných inženýrů a techniků činných ve výstavbě. Jo, web je CKAIT.cz, takže když se tam na ten web podíváte, tak se tam dočtete víc, jak to probíhá a jak se v tom zorientovat. Samozřejmě platí to obecně samozřejmě pro stavebnictví. Prostě pokud chcete být stavební projektant, tak v podstatě musíte mít tady tuto certifikaci. Takže kromě té praxe samozřejmě je tam nějaká zkouška, nějaký test v podstatě. Jo? My vzhledem k tomu, že tady přece jenom technika prostředí je takový, řekněme, marginální obor, tak na strojní fakultě žádné tady třeba nějaké kurzy, případně ty zkoušky neprovádíme, ale v rámci stavební fakulty, kde je ústav technického zařízení budov TZB, vedený profesorem Hiršem, tak vlastně tam nějaké ty možnosti jsou, takže říkám, třeba nějaké to testování. Nevím, jestli v současné době samozřejmě asi i tady nějaké ty testování a všechno je asi v nějakém prostředí online, ale říkám, stejně nemáte tu praxi, takže zatím vás to tak netýká. Spíše důležité to vědět, že prostě vy sice můžete nakreslit projekt vytápění, ale než by se to podle toho mělo realizovat, tak musíte sehnat nějakého toho autorizovaného technika nebo inženýra, který vám na to dá to razítko. Jo? A určitě si za to řekne nějaké peníze. Jo? V podstatě on to zkontroluje po vás a dá tam vlastně tu, dá se říct, jakoby to razítko. Takže vy samozřejmě i ve firmě stavební, když třeba nastoupíte, já nevím, do nějaké firmy AZ Klima, nebo já nevím, jakékoliv jiné projekční firmy, prostě tak kreslit výkresy můžete, projektovat všechno, ale v té firmě oni musí mít autorizovaného inženýra, který to po vás vlastně vždycky zkontroluje a dá na to ty razítka. Jako. A samozřejmě bude asi mít větší výplatu, takže stojí za to prostě to mít, abyste potom nějak měli nějakou, dá se říct, kariérní růst. Jo? Takže tady vlastně vidíte tu specializaci pozemní omlouvám se, přijel nějak, tu pozemní stavby to neřešíme, to, na to nemáte kvalifikaci, vy nemáte stavební vzdělání, vy máte strojní vzdělání po absolvování vlastně magisterského studia, budete vlastně strojní inženýři, takže vás se týká ta technické prostředí staveb, jo, tady toto, a z logiky věcí se vás týká jenom tato šipka, jo, vy nemůžete dělat projekty rozvodu elektřiny, jo, prostě na to máte špatnou fakultu, že je to naopak zase, kdyby jste studovali fakt,
že tak můžete dělat elektrotechnická zařízení budov, jo? Takže vidíte, že vlastně nejlepší cestou je být tím specializovaným, autorizovaným inženýrem pro technická zařízení budov a potřebujete těch 5 let praxe. Jo? No a samozřejmě, pokud máte té praxe míň, tak můžete být jenom těmi techniky a buď pro vytápění nebo pro vzduchotechniku. Na každou je potřeba mít speciální zkoušku. Jo? Speciální papír. Jo? Takže nezaměňovat to s nějakými živnostenskými listy. Je to něco jako taková komora, dala by se říct, jo? Když třeba právní nebo právníci, jak se jmenují, ti advokáti, advokátní komora, když někdo chce být advokátem, obhajovat u soudu, tak musí prostě absolvovat nějaké zkoušky, stát se, být, zaplatit poplatek a být členem advokátní komory, tak podobně je to tady u těch projektantů v oboru stavebním a vás se týká TZB a v zásadě pro vás připadají v úvahu to jednodušší pro vytápění vzduchotechniku nebo to složitější být pro všechno. A samozřejmě my se nezabýváme tou zdravotechnikou, jo? To je vlastně rozvody studené vody a kanalizace. To se tady neučí, takže těžko. Samozřejmě, pokud budete 5 let pracovat ve firmě, kde budete se zabývat i těmi rozvody zdravotní techniky, tak můžete jít i do toho. Ale vidíte, že v okamžiku, když budete tím inženýrem s tou 5letou praxí, tak vlastně tam už se to nerozlišuje. Tam můžete klidně dávat potom razítka i na zdravotechniku. Jako, jo? Takže já jenom tady ten úvod byl uveden z toho důvodu, abyste si uvědomili, že teda je potřeba ještě na sobě zapracovat, pokud chcete pracovat jako samostatní osoby a být jako nějakým způsobem schválený a certifikovaný a že je tam nějakáž takáž limitace tou praxí. Jo? To znamená, nemůžete to nějak přeskočit. Podobně je to s energetickými auditory. Jo? O tom já tady nemám jako slajdy, protože to podle mě nepatří do tohoto předmětu, i když asi bych to tady taky mohl doplnit. Dost často vlastně dneska je moderní, že jo, dělat nějaké ty štítky budov, jo, mít tady na toto tu živnost a tímhle se třeba živit. Takže opět, pokud chcete být energetickým auditorem, tak musíte mít praxi a musíte být udělat nějaké zkoušky a získat vlastně ten certifikát toho auditoru. Ale zase je to o praxi. No, takže proto doporučuji prostě i z těch brigád a tady z těchto věcí si získávat nějaké doklady, které potom dodatečně se dají, jo, nebo v okamžiku, když nakreslíte nějaký projekt ve firmě, tak si vždycky udělat kopii prostě a co jste vlastně udělali, zhromažďovat si to, abyste si prostě řekněme po těch letech 5 třeba to mohli doložit, kolik těch projektů jste vypracovali nebo kolik jste připravili podkladů pro ty energetické audity a tak dále. Jo? Takže nikdo k tomu nějaký dotaz nemá. Já neříkám, nejsou na to úplně nějaký super specialista, takže ale v zásadě všechno tady máte popsáno. Takže z hlediska živnostenského zákona samozřejmě vlastně vidíte, že tady vlastně vidíte vždycky, že tady je požadováno vysokoškolské vzdělání magisterského studijního programu a studijního oboru zaměřené na stavebnictví nebo architekturu a 3 roky praxe v provádění staveb. Jo? A do toho prostě ten náš obor, technika prostředí nebo ta specializace spadá, jo? Vidíte, že samozřejmě taky na to stačí prostě i ta maturita, jo? Takže v zásadě vás to nějak nelimituje, jako, jo? Tak, a jdeme dál. Takže nějaký dotaz, říkám, máte přehled, podle mě hlavní, co si z toho máte odnést, je počítat s tím, že pokud chcete
nějak pokročit dál, tak je potřeba mít tu praxi a mít to něčím doložené a pak se přihlásit, udělat si zkoušky, zaplatit peníze, samozřejmě nic není zadarmo dneska. Tak a my teda půjdeme k tomu softwaru, prostě, který je potřeba. Já jsem před nějakými lety se rozhodl na ústavu, že výuka bude probíhat v softwaru CADCON. Původně to byla, jsme to provozovali jako nástavbu do AutoCADu, pak jsme přešli na ten CADCON Plus, který vlastně nahrazuje ten AutoCAD kompletně. Z pohledu toho, že je to relativně takový standard, hlavně v té oblasti vytápění v České republice. Jo, takže z pohledu prostě toho skoku ze strojařiny do té stavební činnosti je to asi dobrý vývod, ale každopádně není to jediný software, který je dostupný na trhu a který si můžete vybrat a který můžou firmy používat. A vždycky rozhodují i ceny, že jo, prostě. Obecně ty CADy se rozdělují na takzvané malé, to znamená, řekněme, CADy, které se pohybují v cenách tisíců, pak CADy střední, které se pohybují v cenách 10 000 a CADy, které se pohybují v cenách 100 000, jo, jakoby koupení licence, že jo. Jo? A pak jsou ty, to druhé dělení je na takové ty CADy, které víceméně nahrazují tušku a papír, a pak ty CADy, které přidávají něco navíc, hlavně z pohledu toho kreslení ve 3D, jo, z tohoto pohledu vy nejvíc asi znáte Inventor, že jo, prostě případně teď ten Revit, což je takový Inventor pro stavebnictví, jo. V zásadě právě představa třeba toho Inventoru, nebo spíš teda toho Revitu, když jsme v tom stavebnictví a obecně, je to, že pokud ten CAD je parametrický, tak vidíte tady ten obrázek nalevo, že já, pokud kliknu tady na tuto kótu, ta se mi zobrazí, přepíšu z 2000 na 3000, tak se mi automaticky ta stěna posune, překreslí se to jinak a překótuje se to celé. Jo? To znamená, vidíte samozřejmě důsledek, že se tady posunulo i to okno, což je otázka, jestli jsem chtěl nebo nechtěl, ale je to dáno tím, co jsem tady měl zablokováno a tak dále. To znamená, to je vlastně ta parametričnost, to znamená, že já vlastně například relativně snadno můžu ten výkres předělávat. Jako, jo? Takže to je taková vlastnost moderních parametrických CADů, prostě, které jako, jo, že vlastně změnou jednoho čísla se mi změní vlastně všechno, jako, jo, co můžu prostě. Takže to je tak nějak jako přiblížení toho, co je ten parametrický CAD. Jo? Tady vidíte vlastně v pohledu toho použití toho Revitu a toho, co se tak nějak očekává, o čem si budeme vykládat příští týden, tak je vlastně nějaký drátový model a případně nějaká vizualizace, že jo, to znamená vlastně tady vidíte tu budovu napravo vlastně, kdy vidíte tu konstrukci jako celek, nalevo vidíte tu vizualizaci, samozřejmě vizualizace se dá dneska i vylepšit, tam bude nějaké osvětlení, stíny a tak dále, ale to je asi spíš pro někoho jiného než pro to. A to tež teda vidíte v té oblasti toho TZB, to znamená tady nějaká, řekněme, technická místnost nebo strojovna, sklep, budovy, kde vlastně opět máte nějaký ten drátový model a potom tu vizualizaci, dá se říct, teda ten vzhled, jak vypadá. Ale na druhé straně je potřeba si uvědomit, že stejně z tohoto všeho bude na potřebu nakonec vygenerovat 2D výkresy a vyplotrovat, tak jak jsme si dneska říkali na začátku. Tak, já bych to tady prošel stručně, schválně jsem to vzal i z webu, i s cenama, abyste
si uvědomili, kolik teda stojí AutoCAD 2021, nebo teď už možná bude verze 22, protože AutoCAD je o jeden rok napřed, jako, tak z pohledu cen, jo, protože jako studenti to máte zadarmo a trošku možná člověk zapomene, že to teda docela stojí dost. Jako, jo. To znamená, pokud dneska chcete si koupit AutoCAD, tak vlastně preferovanou cenou je 63 tisíc káče bez DPH, kterou zaplatíte za rok. Když to tady máte přepočteno na měsíc, tak každý měsíc musíte platit přibližně 8 tisíc korun. To znamená, na člověka, na projektanta potřebujete k jeho výplatě 8 tisíc ještě na AutoCAD a ještě k tomu teda potřebuje ten počítač, jo, nějaký notebook nebo počítač, na kterém bude malovat. Takže to jsou nějaké náklady na, ten, na, na software z hlediska projekce. To znamená, pokud se každý měsíc ten projektant nevyrobí výsledek za 8 tisíc, tak se mu nevyplatí ten AutoCAD kupovat. Že jo, prostě. Vidíte teda, že možnost si to koupit nějak natrvalo a mít to furt vyloženě zmizela. Jo? Vidíte, že v zásadě pak je to, jo, takže takto. Jo? A relativně asi zajímavá věc je, že Autodesk dřív měl různé specializované nástavby a měl to tak nějak jako placeno zvlášť a říkám, byl v tom relativně zmatek, i když podle mě i v tom je zmatek doteďka. Každopádně v tou cenou, kterou jsme si ukázali na minule, tak do toho AutoCADu získáte i tyto sady nástrojů. Jo? A vidíte, že vlastně pro vás z hlediska stavařiny vlastně je zajímavé, že získáte sadu nástrojů Architecture a Map. To jsou vlastně, toto je prokreslení staveb a toto je to TZB, že jo, prostě. Jo? Takže vlastně vy tam máte už v ceně, vy jste předchozí, vlastně i nějaké nástavby, které si samozřejmě musíte doinstalovat, ale jsou v ceně, neplatí se separátně, aspoň teď podle textu, který jsem dohledal na webu. Jo, protože pro mě je to samozřejmě trošku obtížné vždycky dohledat, protože když jako má ty školní licence, tak neví, co je za darmo a co je za peníze a podobně. Vidíte, že třeba i nástavba mechanikl je pro strojní inženýry, je taky vlastně jako samostatně nebo pro elektrikáře a tak dále. Součástí byste měli získat i licenci na mobilní verzi, to znamená na Android. Jo, nevím, jestli ten smysl na mobilu je tak příliš velký, ale na tabletu může být, jo, třeba někde na procházení na stavbě a podobně. A případně webovská aplikace, že to nemusíte mít nainstalovány, což se vám třeba může hodit, pokud máte právě zase ten tablet nebo podobně. Jako, jo, takže berme to, nebo bral jsem to jako relativně výhodu i při té vysoké ceně toho AutoCADu, že teď v současné době je to tak nějak zaintegrováno do toho prostě. Tak, pokud se vám to zdá moc, tak je cesta pro to vytápění vzduchotechniku, vystačíte podle mě i s AutoCADem Light a ten stojí výrazně méně. Takže 14 tisíc, no, nebo řekněme, když to budeme necelý 2 tisíce měsíčně, to už je docela jako rozumná platba. No? Tak, Revit, vidíte, že samozřejmě toto je cena 2020, aktuálně byla vypuštěna verze 22, ale ceny se podle mě nemění, takže přibližně takto. Vidíte, že už to ročně naskočí na nějakých 90 tisíc, za ty 3 roky už je to 250 skoro, když to tak zaokrouhlím nahoru, že jo, prostě. Jo, takže je to zase už nástroj trošku dražší. Proto existuje Revit Lite, jo. Jestli ten rozdílnost mezi Revitem a Revitem Lite úplně nemám praktickou zkušenost, takže nemůžu vám říct, ale určitě stojí za to
asi třeba prvně koupit tu verzi Lite, vyzkoušet a teprve až narazím na limity, připlatit, že jo, prostě. Jo, takže vidíte, že samozřejmě Revit v současnosti zahrnuje možnosti parametrického kreslení vzduchotechniky vytápění, jak to tady vidíte. Nevýhoda je, že v sobě obsahuje zejména americké výrobce nebo americké věci, prostě není tam prostě zaintegrovány čeští výrobci, takže z toho pohledu je to využitelnost výrazně menší. Samozřejmě předpokládám, že různí výrobci právě těch prvků se budou snažit pro Revit dodávat nějaké ty knihovny a tak dále, třeba zdarma nebo za levný poplatek, aby prostě se prosadili. No. Tak, poměrně zajímavou firmou v oblasti stavebnictví nebo softwaru pro stavebnictví je firma Bentley. Jo, a její produkt MicroStation. Jo, tady na strojní fakultě boom firmy Micro, nebo teda softwaru MicroStation je nějakých 20 let zpátky, kdy prostě i na ústavu konstruování a tak dále se prostě bralo, že to bude asi ten hlavní prvek. Pak se ukázalo, že ten Autodesk prostě nějak pokročil lépe a tak obecně to nějak dokonvertoval spíš k tam. A firma Bentley se spíš orientovala na takové speciálnosti, takže spíš na mapové podklady, případně na ty potrubní systémy. Například firma Bentley má velice pěkný nástavbu nad tím MicroStationem pro kreslení dálkových rozvodů tepla, třeba projektů teplárenských sítí ve městě, jako je Brno, včetně výpočtů nebo rozvodů plynovodů a takových prostě těch sítí. No prostě orientují se spíš na takové jakoby návrhy city, to znamená město, případně jo, a rozvody sítí v něm, ne úplně tu budovu. Takže to berte jenom takovou zajímavost. Licence na to mají na energetickém ústavu hlediska projektování právě těch horkovodů, parovodů. Jo. Dalším softwarem, který určitě v České republice má své místo a mezi studenty na stavební fakultě poměrně oblíben, je software Archicad verze 24 aktuálně. Jo. Já jsem naposledy pracoval s verzí 10, jo, pak jsem to taky už prostě člověk jako jak stárne, tak nemá nějakou potřebu instalovat nové produkty a něco zkoušet kreslit něčem jiném. Vidíte, že ten Archicad je v podstatě hodně podobný tomu Revitu. Prostě umožňuje dělat totéž a je to jenom otázka, jestli nastoupíte do firmy, která bude mít licence na Revit nebo na Archicad. No, asi tak. Vidíte, že cenově ten Archicad nějaká úvodní cena je nějakých 50 tisíc a není to roční předplatný, je to koupě, jo, což vychází docela dobře. Kolik stojí ta plná verze, nevím, jestli mám dál, ale v zásadě samozřejmě Archicad je kompatibilní s výkresovým formátem DVG, takže můžete převádět z AutoCADu do Archicadu a tak dále. Prostě. No. Vidíte, že součástí příplatkovým modulem je TZB modelář. Vidíte, jak tam asi vypadá třeba projekt vytápění a vzduchotechniky. Vzal jsem to ze stránek výrobců, jak říkám, neměl jsem potřebu to instalovat teď aktuální verzi. Každopádně dá se stáhnout demo, dá se si to vyzkoušet, ale říkám, je otázka, co to přináší. Dalším CADem, který je relativně populární, je ve stavebnictví teda, je Brick
Cat, vidíte, je BrickCat je považován za jedničku mezi alternativními CAD programy užívající formát DVG, říká jeho prodejce, jo, neříkám to já. A vidíte, že je to software, který docela je třeba vidí jako parketu, kde se orientovat, jsou návrhy kuchyní, jo, prostě a podobně, třeba nábytku a tak dále, jo, prostě. Ale každopádně z pohledu toho musí být levnější než AutoCAD, jinak by nenašel místo na trhu, že jo, prostě. Jak jsem říkal, tak součástí AutoCADu je vlastně ta nástavba map, dřív to byl samostatný produkt, takže z toho mi tady zůstala tahle slajda, nebo těch pár slide, takže to berme jenom jako, že součást té doby je to součástí a vidíte, že vlastně ty prvky a tak dále jsou spíš všechno, je to anglicky orientováno. No, podívejme se, už se blížíme ke konci dnešní hodiny, takže podívejme se na CADCON. CADCON je vlastně produkt firmy Graitech, jo, ale dneska asi preferenčně víc používají ten server CADCON.eu a oni vlastně taktéž vyrobili před nějakými lety software, který je alternativou AutoCADu, nebo AutoCADu Lite, přesněji řečeno bych to spíš bral. A ten software nazývají CADCON Plus. No? To znamená, CADCON Plus je čistě kreslící program odpovídající AutoCADu Lite nebo odpovídající, řekněme tomu, BrickCADu z předchozí slidy a podobně, který je kompatibilní s DVG, umožňuje základní kreslení 2D, 3D a je velmi podobný AutoCADu. No? Prostě to znamená, to je jeho výhoda, že prostě se nic nového učit nemusíte, když umíte AutoCAD. Že? Prostě. Současná verze je podle mě 21. My máme licenci na ústavu, jestli se nepletu, 20. Jako, no? A vidíte, jak je to postaveno z pohledu toho, co by vás mělo zajímat, když byste si to kupovali. Takže vy máte tu základní verzi, což je vlastně holý CAD, který umožňuje kreslit DVG a umožňuje kreslit a tisknout. No? V okamžiku, když chcete dělat stavební věci, jo, tak do toho musíte si přikoupit nástavbu nebo modul Architecture, jo? Který vám to rozšíří o co? Provádění dokumentace dle ČSN, kreslení stavebních konstrukcí, řezy, pohledy půdorysů, potřebujete ocelové konstrukce, to spíš potřebují stavaři, dopravní značky, značení nepotřebujete, plochy, místnosti, legendy, asi se vám může hodit, výkazy do nějakých tabulek a tak dále. Takže v zásadě je tam pár věcí, které se vám hodí z hlediska kreslení stavebních věcí. Je toto, pokud dostanete stavební výkres hotový, vlastně nepotřebujete. No ale pokud chcete kreslit vytápění nebo vzduchotechniku, tak potřebujete ten modul MAP, který vlastně zase přidá dokumentaci dle ČSN, přidá knihovnu značek TZB, přidá knihovnu výrobců TZB, přidá nějaké základní výpočty, výkresy kanalizace, to je ta zdravotechnika, to tak úplně nepotřebujeme, otopné soustavy, potrubí, vzduchotechniku, elektro nepotřebujeme, plochy, popisy místnosti, legendy potřebujeme, výkazy použitého materiálu potřebujeme a tak dále. Takže tady vlastně vidíte, že máte jeden modul, druhý modul, třetí modul, za každý něco zaplatíte. Standardní model je, že si to koupíte a plus vám nabízí takzvaný subscription, což je takzvané předplatné, v rámci kterého vám vlastně umožňují nějakou ten support, to znamená nějaké konzultace, přístup k nějakým školicím materiálům a
každý rok vznikají dvě nové verze na jaře a na podzim, takže vlastně máte zadarmo přístup k té jarní i podzimní verzi. No, takže dá se říct aktualizace zadarmo. V okamžiku, když to subscription přestanete platit, tak vám zůstane všechno fungovat, ale nemáte nárok na nové verze. Tak, speciálním modulem je CatCon DMS a ten slouží k nějaké takové, dá se říct, spolupráci více projektantů navzájem, nějaké zabezpečení, změnová dokumentace, ukládání, je to spíš taková věc ve firmě, kdy potřebujete v tom mít nějaký pořádek, jo, prostě v těch výkresech a tak dále, prostě je to taková nástavba. Takže s tou jsem nikdy nepracoval, nemáme tady zakoupeno, je to věc opravdu, která se týká firemních zvyklostí a musí na to ta firma být zavedena. Tak, tady vidíte teda to, co už znáte, takže v zásadě CatCon, jak se vyvíjí. Tak, tady vlastně vidíte teda ty základní moduly Architecture a Map. Oba dva máme vlastně zakoupený, že jo, tady jako na ústavu s nimi pracujete. Tak, v tom mapu prostě vidíte, že tam kanalizace, potrubí, vytápění, vzduchotechnika, projekty chlazení neděláme, strojovny, elektrorozvody samozřejmě neděláme, ale mohli bychom, že neděláme, zabezpečovačku, požární ochranu, kamerové systémy, ale dali by se v tom dělat, jo, výkazy to umí, podstatná, jako jednu z velkých výhod vidím tu rozsáhlou databázu značek a výrobců relativně. Jo? Takže prostě ten CatCon prostě žije z toho, že je hodně napojený na ten český trh. Jo? Tak. A toto už všichni znáte, protože s tím pracujete, to znamená, tady vlastně vidíte podlahové vytápění, projekt, rozdělovač, tak jak je to nakresleno CatConem. Vidíte tady vlastně vygenerovaný Excel vlastně jako s použitým materiálem, vlastně dá se říct tím kusovníkem. Tady dále vidíte vytápění a tak dále prostě. Takže prostě myslím si, že ta, řekněme, ta racionalizace pomocí toho CatConu je docela dobrá těch prací. Jo? Podobně je to teda samozřejmě se vzduchotechnikou, s kterou jste pracovali méně nebo vůbec, ale rozhodně neplatí to, že byste tomu neměli věnovat čas, pokud uznáte za vhodné, že chcete se zabývat vzduchotechnikou. Tak. A tady vidíte, že vlastně co v tom CADu, tak nebo v tom CatConu je zahrnuto, a poměrně zajímavá věc je propojení s výpočtovými programy ProTech. Jo? Takže o tom se zmíním stručně, protože to moc nevyužíváme, nebo vůbec to nevyužíváme, ale chceme to teď nějak oživit, musím se tomu pověnovat. Já už abych nepřetáhl, tak já to jenom tady odklikám, když tak se příště vrátím. Takže já bych závěrem řekl, prošli jsme něco částečně z pohledu i toho softwaru, budeme na tom příští týden pokračovat. Ukážu, že existují i další výrobci softwaru na kreslení vytápění a vzduchotechniky. Příklad tady vidíte například software PIT, jo, prostě a další, jo, to znamená opravdu není tomu tak, že by všechna vytápění se kreslilo jenom v CatConu v celé České republice nebo jenom v Revitu, jo, prostě. Opravdu v praxi se můžete setkat i s programy jiných výrobců a tady ta přednáška spíš měla jenom ukázat, abyste věděli, že existují. Předpokládám, když umíte CatCon, tak se relativně
naučíte i všechno ostatní, ono ty základní principy jsou všude stejné, takže to jenom smysl tady té přednášky udělat nějaký takový stručný přehled toho, že není jenom jedna věc, prostě protože my se tady neučíme CAD-CON, jo, ale máme se naučit projektovat vytápění a vzduchotechniku. Tak, takže já bych tímto skončil, vypínám nahrávání takzvaně a ptám se, jestli je nějaký